Podal byste si ruku s Donaldem Trumpem? Já jsem tu příležitost měl, protože jsem se s ním osobně setkal na samitu Aliance a když jsem viděl, jak brutálně nakládal na například s předsedou Makedonie nebo Černé hory, kterého odstrčil, jenom aby rychle byl vidět v první řadě na tak společné to. fotografii, tak jsem ani neměl chuť si s ním podávat ruku. A doufám, že už tu příležitost ani mít nebudu. A jak na vás působil? Bavili jste se jste nějakou řeč spolu? Na rozdíl od jeho předchůdce Baracka Obamy, se kterým jsem se bavil na předchozím samitu ve Varšavě v roce 2016, a který nejenom, že byl velice přátelský a vstřícný, ale taky dokázal ocenit i práci lidí v uniformě, což mě bylo velice sympatický. Ale Donald Trump na mě působil opravdu nejenom na, na dálku, ale i potom v tom osobním kontaktu jako opravdu odpudivá lidská bytost, protože on je natolik arrogantní, že jenom těžko může hledat cestu k někomu blízko. On dokázal oslovit obrovské množství lidí v Americe, hmm. ale i, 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 i kolem světa. a